Ale počkejte, a byl nějaký had na Kunu? Na co? Na Kunu. Klidně, tenhle už by možná Kunu taky zvládnul. Tenhle, jo. No. A který by byl nejlepší na Kunu? Mám doma samičku, která má teď zachráněnou, která má 4 metry, ta by byla nejlepší na Kunu. On vyloženě chce ke mně. Jo, chce. Celou dobu. Jo, ale neměl jste nějakou myš? Jako ne k jídlu, myslíte, ale... Ne, jsem šel. Teda ne k jídlu. Já si ještě ohřeju myš a pak jdu na představení. No, tak ono tam v Berouně žijete asi s těma hadama tak jako nějak na hromádce, že jo? Je, no, za prvý a za druhý, jako to ohřeju si myš, to je docela jako zajímavý jako námět na další povídání, protože my můžeme krmit vlastně živou anebo i mraženou potravou. A když tu mraženou musíme uvést do té pokojové teploty, tak občas s kolegou to zahřejváme trošku. Ale co potom střeva všude? Ježišmarja, ne, detaily. Jste hodnej, že jste to vyplnil. Železo střeva všude.